Již tradičně nastává po Vánocích období hubnutí. Ruku v ruce s úpravou jídelníčku jde i fyzická aktivita. Pojďme se dnes podívat na to, co můžeme pro své tělo udělat na strojích. Každý, kdo rád cvičí právě v posilovnách, má v Kralupech nejednu možnost. Kromě současných fit center u nás vyrostlo ještě jedno, v městské části Lobeček, v areálu tenisových kurtů. Otevřeno bylo zhruba před měsícem a své klienty už si našlo, jak jsme viděli v průběhu jednoho všedního dne. A co může nabídnout nového? Například stroje, na kterých se posiluje více svalových partií. A chtěl bych vám tady představit stroje, které jsou výjimečné svou konstrukcí v tom, že se využívá pohybu jak dolů, tak nahoru. Ten pohyb je čistě izolovaný na ty ramena, mezi cvičenci se mu říká motýlek. Na dalším stroji lze posilovat nohy, a to buď pohybem trupu nahoru a dolů, vlastně do dřepu, anebo v leže jen pohybem nohou. Do posilovny chodí jak začátečníci, kterým může být k dispozici osobní trenér, tak i pokročilí a vypracovaní sportovci. Jak často chodíte posilovat? Já to posilovny chodím vždycky, když teda nám vyjde i čas, protože cvičíme asi pětkrát týdně, takže pokud to jde třikrát, čtyřikrát do týdne. Jaký cvik na triceps byste doporučila začátečnicím? Toto je takový už pokročilejší cvik, protože musím nést celou váhu svého těla. Nicméně velice dobře se dá na kladkách cvičit veškeré ty cviky, kdy vlastně táhne se dolů a propíná se vlastně ta zadní část té ruky. Vydržet hezky pomalu, nedělat žádné rychlé pohyby nějaké na čas a podobně, prostě hezky podržet, vydržet, nebo naopak v kleče se dá takhle prostě lehce zapažovat s jednou ručkou, že nezvládnou úplně výborně na triceps a přesně, aby neochabyval, nevisel. Svaly na paži, biceps i triceps se dají posilovat i na dalším stroji. V této fázi je to stroj na bicepsy, na izolovaný biceps. Jednoduchou manipulací zde opět, ano, dojde k tomu, že se přetáhne těžiště na druhou stranu, tudíž dochází k zapojení tricepsů, kdy vlastně naopak odtlačuje stroj od sebe. Je to zajímavé, je to využito znova, že není potřeba mít jiný přístroj, ale na tom do toho jednom se prostě procvičí jak triceps, tak biceps. I ve vyšším věku je potřeba se trošku hýbat, aby jsme se hýbali déle. Jaké cviky vás nejvíce baví? Podle toho, co cvičím. Když cvičím záda, tak já se těším v podstatě na všechno, protože mi to dělá postavu krásnou. Motivaci ke cvičení po vánočním lenošení nemusí většina z nás hledat. Nejdůležitější je ale pevná vůle a schopnost najít si čas na pravidelné cvičení.